kouká. Natálko, usmíš se. Honem, no. Honem, Natálko. Já chci ten řízek, mamku je zelený. Tak, pojď. Řekni něco pěkného. Tak, pomodli se, Natálko. A jdeme papat. Tak máme první Vánoce letošní. S Natálkou, nebo jednou víc nás, jo, První Vánoce s Natálkou, Zlatíčko. Víš ty to vůbec? A máme tam plno dárečků pro Natálku a od Natálky. A Faťulko už taky dostane do brůdku, no. Ale ještě sední. Mazej. Tak a budeme papat. Ať máme dobrý mlíčko do bříška. Ať máme hodně dárečku. Tak, Natálko, ty budeš spinkat. A chvíličku jenom. Tady můžeš tygříka. Tygřík.